Takže ahoj, já vás vítám při videu, který bude na našem kanále poslední. Úplně jsem z toho, co mám teďka připravený za téma. Jde o to, že už na YouTube prostě točit nebudeme, já se omlouvám za to, že nejsem upravená. Na YouTube už točit prostě nebudeme a všechny videa budou vymazané. Strašně moc děkujeme za těch 9 odběratelů a za vaše prostě komentáře a takhle. Prostě už točit nebudeme, mě je to líto, ale je to hlavně kvůli Vanese. Toto video bude tak po měsíci taky smazáno. To znamená, že 30.11.2015 toto video už nebude na YouTube. Kanál furt zůstane, takže můžete nás sledovat na Asku, na Twitteru, na Facebooku, tak i tady na YouTube, ale už pouze jenom na kanále. Na cokoliv byste se chtěli zeptat, napište mi to na náš kanál a mně je to líto, že už nebudu prostě točit a doufám, že jsem udělala aspoň nějaký ty videa na přání a že se vám líbily. Jinak teďka jsme se totiž s Vanesou pohádali, takže proto to video dneska teďka, nebo my jsme se pohádali, já jsem šla z koupelny do obejváku, teďka jsem spustila jsem kameru a začala jsem toto točit. Prostě nebudou videa a nebudou už ani žádný tutoriály, holky, je mi to líto, kluci mě, jako vy asi na mě moc nekoukáte, nebo na náš kanál. Na cokoliv byste se chtěli zeptat, tak si podívejte, nebo napište to na náš kanál. Toto video najdete jak na Twitteru, na Asku, možná taky, tak i na Facebooku. A prostě už točit nebudeme, protože prostě Vanessa je nějak tvrdohlava a její nápad byl to nápad nás obou, že budeme točit. Teď se to prostě zvrtlo, my jsme se pohádali a už točit se nechceme nebo nebudeme. Je mi to moc líto, ale fakt s tím nic nenadělám, protože Vanessa prostě nechce být na YouTube a mě to štve, protože ten kanál, na tom kanále všechno, co tam najdete, tak všechno to jsem já vytvořila. A prostě strávila jsem nad tím strašně dlouho a mrzí mě to, že to Vanessa takhle prostě řekne, já už tam nebudu. Prostě je mi to líto a nevím, co bych k tomu dál řekla. Mně se z toho chce i brečet a prostě nevím, jak to mám udělat, aby jsme byli furt v kontaktu. Každopádně uvidíte naše fotky na Instagramu, na Twitteru, na Asku a na Facebooku. I jsem na kanál, možná nějakou přidáme. Ale pochopte to prosím, že už to prostě nebude jako dřív. A i proto jsem tenhle týden často vydávala videa, protože jsem prostě věděla, že to takhle dopadne a říkám, to video tady nebude tady moc dlouho, maximálně tak měsíc, pak ho vymažu a nebude tady vůbec. A prostě nevím, co už bych tomu jinýho řekla a jestli se Vanessa prostě neuklidní a nebude to chtít jít zpět, tak prostě to nepůjde. Právě jsem dotočila tutoriál na nechty, který taky nevyjde, ale měly to být takovýto nechty. Já vám když tak na ně budu dávat dolů link, ne do infoboxu, ale na kanál. A prostě už to dál nejde. A Vanessa teda vyhovím pro jednou a to tak zůstane. Možná vám ještě natočím nějaký ten box for bed, ale už u toho nebude Vanessa, už u toho prostě nebude nikdo. A toho hosta, co jsem měla připravený, tak se na nás taky vykašlal a prostě jsem chtěla říct, že
se nedělá lidi, jako když už máte něco připraveného, tak už to sakra prostě nepředělávejte, protože mě tohle pak dělá, jakože já na tom kanále pracuji strašně dlouho, i když to tak nevypadá. Vanessa mě strašně zklamala. Teďka jsme se pohádali a prostě nemám co říct. Klidně mi napište dolů do komentářů na něco, pište mi klidně na co chcete, jo, i náš e-mail. Ale budu vám samozřejmě odpovídat, ale nebudu to dávat už do videa, prostě to nejde. Když to Vanessa nechce, tak prostě už to či nechci a ani nebudu. Vanessa, myslím, že jsem natočila jenom 2-3 videa. Možná jste mohla vidět i v nějakých dalších videích, já nevím, kolik jich je přesně. A když tak moc děkuju vám za to, že jste psali vaše názory pod videa a prostě už to dál nebude žádný beautiful tutoriál. Děkuju moc za 9 odběratelů, prosím nedávejte normálně zase zpátky, že už nechcete odebírat. Já s vámi budu nějak v kontaktu, nevím jak Vanessa, protože to prostě štve. A snad vám video udělalo trošku aspoň radost. A já jsem se s vámi pro toto video chtěla rozloučit a čau. Dejte aspoň naposledy like, nebo dislike, nebo koment, anebo aspoň ten odběr a nebojte se, v kontaktu budem. A čau.